No a protože to je opravdu slavnostní chvíle, je to finále poháru České republiky, tak si také vyslechneme hned na úvod do naší státní hymnu. Thank you.
Thank you.
nic nového. Thank you.
tam sami první do Ruská Slávia Praha. Padlo to vlastní bránco Brenda. Thank you.
Yeah.
Uvolni se! Thank you.
Thank you.
takže vidím, že ten je Ale to bylo